tak narodí se rodičům prostě takový kluk a vlastně nemá ruce, nohy, toho nic, jenom hlava je to. A v pohodě prostě pepička mají rádi a pepiček normálně o Vánocích se přikudání k tomu stromku. A jak to je, když je to jenom hlava, že? Začne zubama trhat prostě ten papír. Strašně, hrozně se těší, co dostane k těm Vánocům, tak to takhle drzně rozvalí a říká, zase čepice.